posledních letech já hodně inklinuju k tréninku takovému atletickému, dynamickému, kde se zapojuje hodně pliometrie, jo, různý dopady, odskoky, vertikální výskoky, skoky do dálky, sprinty a tak dál. A není to jenom, že člověk přijde a začne dělat 100 dřepů prostě za trénink, 200 výpadů a tak dál. Jo. Je to o té pestrosti a hlavně o té funkčnosti, jo. Abych toho udělal, bych udělal hodně různých věcí, které mě dokážou v podstatě zpevnit koleno, zpevnit šlachy kolem kotníků, kolem kyčle a tak dál, aby to bylo zase to razím prostě tím stylem, tím směrem toho zdraví, aby ten pohyb byl vykonávaný zdravě, aby se to tělo učilo, ne mučilo.